Dámy a pánové, tady Atremis. A já vás zdravím u prvního dílu Atreho rychlovky, série, ve které si svižně zhrneme informace o aktualitách z WoWka. U nové rasy draktyrů byl nedávno zjištěn bug, který jim umožnil daleko snadněji dropnout jedny z nejvíce vzácných World Boss mountů Reigns of the Heavenly Onyx Cloud Serpent a Reigns of the Thundering Cobalt Cloud Serpent. Toto bylo způsobeno faktem, že loot z těchto bossů je class locked, což znamená, že je vázán na danou klásu a jediné, co tím pádem mohl evokerům dropnout, jsou tito mounti. Mimo to, že trvá věčnost říct celý jejich název, trvá také věčnost je získat. Jsou to mounti, kteří padají z world bossů Shah of Anger a Nalak v Pandárii. Pro kontext, jedná se o mounty, kteří průměrně padají jednou za několik tisíc pokusů a pyšní se tak jedním z vůbec nejnižších drop rates ve hře. U Onyx Cloud Serpent se udává drop průměrně jednou za 3000 pokusů, u Thundering Cobalt Serpenta je to přibližně 2000 pokusů. A aby to nebylo málo, na každé postavě máte maximálně jeden pokus za týden. Jistě si tedy dokážete představit, že spoustu hráčů příliš nenadchlo, že evokři dostali tyto mounty snadněji. Z toho, co jsem byl schopen dohledat, prý však šance nikdy nebyla 100%. Blizzard zakročil a tuto chybu u evokrů hotfixem odstranili. Jako omluvu hráčům zmínili v nejnovějším bluepostu, že pro všechny hráče výrazně zvýšili drop rate mountů u několika worldbossů. Těmito mounty jsou Son of Galleon's Saddle z Galleona ve Valley of the Four Winds, Reigns of the Heavenly Onyx Cloud Serpent ze Shah of Anger v Kunlai Summit, Reigns of the Cobalt Primordial Direhorn z Isle of Giants, Reigns of the Thundering Cobalt Cloud Serpent z Isle of Thunder a v neposlední řadě Solar Spirehawk ze Spires of Rock. Nevíme přesně, o kolik byl drop rate zvýšen. Někteří lidé říkají, že drop rate je nyní na 1%, někteří, že například šel z 0,03% na 0,3%. Vše je pro tuto chvíli příliš čerstvé a tedy pouhým odhadem. Je také třeba si uvědomit, že pokud o trochu zvýší drop rates u mountů, které už tak mají minimální šanci na drop, pravděpodobně moc velký efekt nezaznamenáme. Pro jistotu tedy nečekejte, že i po této změně vám mounti jednoznačně dropnou. Věřte mi, vyvarujete se tak frustraci a hněvu. Netušíme, jestli se jedná o permanentní změnu, avšak pro tuto chvíli nic nenaznačuje tomu, že by to mělo být dočasné. Proto běžte do světa a držím vám palce na dropy. Co si o tomto všem myslíte? Souhlasíte se zvýšenou šancí na dropy, nebo vám to přijde jako ubírání kolektorské hodnoty daných mountů? Myslíte, že by mounty hráčům, kteří na evokrech exploitu využili, měli zůstat? Zajímají mě vaše názory. Obrovsky děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, ocením jakoukoliv zpětnou vazbu a sdílení. Do dalšího videa. Ahoj.